Dobrý večer, vítejte v aréně u jedné z nejsledovanějších politických diskuzí. A já si myslím, že dnes to bude odborně politické. Já vám představím mé dnešní hosty. Pan profesor Julius Špičák. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Když jsem říkal odborně politické, tak je to takhle. Vy jste uznávaný lékař a současně politik, tak odborně politické. Radek Munažet, dobrý večer, pan doktore. Dobrý večer. Zakladatel, nebo vy jste to vymyslel, tu iniciativu Lékaři pomáhají Česku? Ano, vymyslel a založil se s kolegami a je to už tomu rok a něco už pracujeme. Pan doktor Miloslav Ludvík, šéf největší fakultní nemocnice v zemi. Dobrý večer. Dobrý večer. Tedy fakultní nemocnice v Motole. A pan Martin Exner, poslanec za Starosty a nezávisle. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak pánové, a teď je to téma je dáno. Pane doktore, jak to je? V jakém stavu teď je pandemie, epidemie? Já se pak jako v druhém kole budu ptát na dodržování nebo nedodržování a dostatečnost nebo nedostatečnost opatření. Ale v minulém týdnu to ještě letělo vzhůru, aby pak ta čísla se nějakým způsobem stabilizovala. Všichni jsme podlehli takovému optimismu, že to nejhorší už je za námi. Pak jsem zase začal slyšet, že to jsou efekty stolová hora, že teď se to stabilizovalo a bude to pořád stejný. Pak jsem zase četl, že to bude ještě horší. Já vím, nemáte křišťálovou kouli, ale... No, řekl bych, že situace je vážná, ale nikoli však zoufalá, takže... Ono i podle těch čísel, která jsou teď vidět, tak z těch tří scénářů pana profesora Duška špatného, středního a nejlepšího vychází teď ten střední. Střední. Takže uvidíme v Motole. My jsme měli maximum teď asi v téhle vlně 120 lidí, teď v noci na dnešek nebo dneska v poledne. Ono se to mění hrozně dynamicky, ale jsme měli 99 lidí. A jako nevypadá to, že by dramaticky přibývali. Takže uvidíme, no pořád ještě ten doběh je těch 14 dní, že uvidíme Vánoce. No to je ta další otázka, ale teď první, v jakém stavu je ta pandemie, ten mírný optimismus, pane profesore, je na místě, nebo optimismus, no nebo takové jako vydechnutí si, že je to sice hrozný, ale nebude to ještě horší, tak to je teď převažující dojem. Všichni sledujeme stejná čísla. A Počkejte, na rozdíl od vás, ale neumím interpretovat. No. Já říkám vždy, že lidé jako vy už jsou největší odborníci, které se nás vyslechnete všechny, že? Tak všichni sledujeme stejná čísla a co mě tedy opravdu na tom baví, že nás ta čísla znova a znova tady překvapují, že? A pan profesor Dušek mi jistě odpustí, on se vlastně vždycky splete tedy, že jo, vlastně. Tak, ale to říkám s nadhledem. Takže když si předpovídal 100 000 denně, že jo, pak teda řekl, že to je tak jako ujelo. A teď tedy na podzim, v podstatě v tom říjnu, všichni tedy skutečně lidi, které považují za opravdu výslovné odborníky, například profesor Konvalinka, bude to 2000 denně a pak se to někde zastaví. A ono to šlo úplně jinak. A musím říct, pan profesor Dušek v té době měl tedy tři scénáře, ale ono to šlo čtvrtým scénářem. Ono to šlo hůř než tím. A já musím říct, že teď jsem spíš čekal, že to ještě o něco poroste. A musím říct si, nechci to samozřejmě zakřiknout, ale příjemně mě překvapilo, že ta křivka šla dolů docela znatelně tedy. A jsem rád, že to mohl potvrdit konkrétně na hospitalizovaných. A ještě musím říct jednu věc. Ale jenom s tím hospitalizovaným, aby jsme nebyli tak optimističtí, tak jestli tomu dobře rozumím a samozřejmě tomu základně rozumím, tak tam jsou dvě cesty, jak se snižují počty hospitalizovaných. Část zemře a část se uzdraví. Ano, dobře. Pořád umírá přes 100 lidí denně. Ano, myslím, že to není. Ale to jsou, umírá jich hodně, ale musím říct si ještě jednu věc konkrétní. Před 14 dny a 3 týdny já jsem ty nemocné viděl vedle sebe. Jo? Byli vedle sebe, byl to personál a chodili masivně běžní pacienti, kteří normálně přichází s jinou diagnózou a jsou testovaní a byli pozitivní. Najednou tomu tak není. Tak to považuji za skutečně pozitivní signál. Pane doktore, vy jste zakladatelem té iniciativy, o které věděli odborníci, bylo to na sociálních sítích a teď jste se proslavil. Vy jste dokázal dostat k jednomu řečnickému pultíku oba dva premiéry, co se teda zatím nikomu nepodařilo, jo? To se nám povedlo a z toho mám velkou radost a myslím si, že ta hlavní věc, že politika musí jít bokem, když jde o zdraví. Já jestli můžu teda ještě trochu reagovat. Samozřejmě to téma toho prvního kola otázek, v jakém stavu jsme, co můžeme čekat. Já bych ještě k tomu řekl jenom jednu malou poznámku. Ona je dobrý sledovat nejenom počet nakažených ten den, ale je sledovat počet pozitivních testovaných. A my jsme se drželi pořád někde kolem 45%. A když se podíváme, tak to zas tak rychle neklesá, ale
30, trochu počet 3, tuším. Testů, takže to je trošku, jako aby to nebylo jásání před... No, proto se na to ptám. Teď pokud vy máte pravdu, bylo to 46% v nejhorším chvíli a teď je to 33, myslím. Ale já si myslím, že velmi dobře se začne projevovat efekt té posilující dávky, protože když se podíváme, že poslední statistiku, kterou jsem viděl na aplikovaných posilujících dávek, 1 084 602 tam bylo a z toho pouze bylo 25 lidí na jipkách. To znamená, posilující dávka je opravdu to světlo na konci tunelu, který my začínáme vidět a to já vidím to pozitivní. No ale teď, pane Exner, pane poslanče, vy nejste lékař, takže, nebo šéf velké fakultní nemocnice, takže jste politik, tak na to musíte mít politický náhled. Předpokládám, že sledujete různé názory. Teď vás fakt nebudu zkoušet, jako jak znáte některé ty politické debaty, jak tam je ten tlustosti z papíru a ten moderátor zkouší ty příchozí z čísel, to vás zkoušet nebudu, ale pan doktor Munažet říkal jako světlo na konci tunelu, ale já už jsem o těch světlech slyšel tolikrát, že k tomu začínám být takový mírně filozofický. No tak samozřejmě ukazuje se, že tato pandemie tady bude velmi dlouho a že asi dosavadní řešení nebyly dostatečný. No a já se domnívám, že pan doktor Munažet má pravdu, že se musíme soustředit na tu třetí dávku, protože jednak samozřejmě jsou to lidé, kteří ji chtějí. A na druhou stranu máme zatím, pokud vím dobře, nedostatek personálu na to očkování, takže je potřeba využít prostě té vůle lidí, kteří to chtějí a tu třetí dávku podpořit a preferovat. Mimochodem, váš předseda Vít Rakušan zveřejnil takové poměrně emotivní video, které ale upřímně řečeno jsem jako přesně nepochopil. Jo? On apeloval na dodržování stávajících opatření, což mimochodem bude další jako téma, na který se budu ptát. Varoval před zhoršováním epidemie. Neřekl ale přesně, co si představujete do budoucna, se přiznám. A vyzýval k očkování. Takhle jsem to jako pochopil. Tohle je ta cesta, kterou jako... Ano, já souhlasím s tím. Sám taky nerozumím tomu, jak je možné, že jsou třeba různé demonstrace, kde se prostě, bych řekl, otevřeně nesplňují tyhle ty příkazy, zákazy a podobně nošení roušek. To si myslím, že není dobře. Myslím si, že prostě stát, pokud nějaká pravidla zavene, tak by měl prostě vymáhat jejich dodržování. A samozřejmě, už jsem to řekl, já souhlasím s tím, že očkování je klíčem k řešení pandemie a s tím, že bychom měli preferovat třetí dávku, protože tam je to, bych řekl, politicky bezproblémové. No tak je to logické, protože ty, kteří očkováni nejsou, tak část z nich nebo velká část z nich prostě očkována být nechce a tam je komplikované přesvědčit, zatímco ti, co mají dvě dávky a v tuto chvíli se posouvají z kategorie očkování do neočkování, proti té vakcíně nic nemají, protože už byli dvakrát očkováni, tomu rozumím. Pokud mám správné informace, tak ale těch jako striktně antivaxerů je nějakých 10, 12, možná 15%, tady bychom očkovali všechny zbývající, tak si myslím, že to na tu pandemii bude mít významný vliv. Pane doktore, to dodržování stávajících opatření, to mi jako o tom jako přemýšlím, jo? Protože když zavedu opatření, které pak nikdo nedodržuje, tak jsou takový opatření k ničemu. Já sice špatně, ale rád mluvím italsky a dívám se na italské servery, jo. A tam jsou poměrně striktní, nejen, že zavedli povinnost očkování. Lékaři, kteří se nechtějí očkovat a dokonce jako vyzývají k neočkování, tak jsou vylučováni z lékařské komory. A jsou tam jako při dodržování a vymáhání poměrně striktní. U nás mi to přijde takový, přiznám se, že když jsem četl, že 90% kontrol končí domluvou, tak mi to přišlo takový. No, tak jsem provokativně nadhodil téma. No, ono se musí trochu skončit s takovou tou českou cochcárnou, protože byť chápu, že některé argumenty zní velmi logicky, proč farmářské trhy ano a vánoční trhy ne a proč otevřené obchodní domy ano a něco jiného ne. Já tomu rozumím, jo, ale na druhou stranu teď jsme opravdu v situaci, kde je třeba zavelet. Je třeba to dodržovat nějakou dobu, protože tohle by opravdu mohlo být to vyústění, ten konec. Tady, jak jste mluvil o těch třetích dávkách, mně se teda povedlo dneska se bezvadně utvítnout, protože jsem napsal, že v nemocnici máme 0 lidí po třetí dávce jako očkovaných, on jich je tam 7. Ale zase musím říct, že všech těch 7
ten covid dostalo dřív než 14 dní po té třetí dávce, jo? Čili než jim stačila ta imunita naběhnout. Čili opravdu to očkování s tím, že se dodrží nějaká elementární pravidla, která mě taky štvou, protože vánoční trhy jsem měl rád a doufal jsem, že ty Vánoce budou, ale prostě, že se ta pravidla začnou dodržovat, to bude asi opravdu základ. Nebýte, možná vypadám jako jestřáp, jo, ale to dodržování stávajících pravidel, který upřímně řečeno nikoho zvlášť neomezují. Ano, milovníci nočního života nemůžou jít do nočního klubu, ale v téhle té situaci v nouzovém stavě bychom si jako noční klub mohli odpustit, ale představa, že budeme mít zase zákaz cestování o Vánocích, uzavřené obchody a uzavřené školy, mě docela děsí a přiznám se, že jsem připravený dodržovat všechny opatření, pokud to má jako logiku. A i v tomhle případě musím říct, že ty vánoční trhy ve srovnání s tím, že nám hrozí, že o Vánocích nebudeme moc za rodinou nebo na hory, mi tak nevadilo, protože jsem tomu říkal opatření proti rozsvícení těch vánočních stromů. Jo. Ale víte, že to se vždycky celé město sejde na náměstí a rozsvítí se vánoční strom. Je to nepříjemný, ale pořád lepší než zavřený školy. Já vždycky říkám, ono mě jako překvapuje, kolik lidí je tady jako takových těch urputných bíjců za demokracii. No. A jako i v těch starších ročnících, já si říkám, krucená, proč u nás ten komunismus vlastně trval 40 let, když tady jsou takový jako opravdoví, jako tvrdí lidé, kteří ženy bojovali za těch komunistů. Pane profesore, vy jste zase znal Španělska, jo? My jsme se tady o tom několikrát bavili. Tam přiznám, v létě jsem byl a tam jako bylo naprosto nekompromisních 200 eur pokuty za nenošení roušky. A oni tam měli roušky povinné i na ulici a ta policie se vůbec nikým nebavila. Osobně jsem u toho byl jako svědkem, moc jsem přesně nechápal, co se okolo mě děje, než mi to někdo vysvětlil. Já jsem teda naštěstí tu pokutu nedostal, ale člověk vedle mě a oni byli naprosto nekompromisní, vůbec se žádný důvody nezajímali. Jestli jste měl indikovat nějaké dýchací potíže, mohl jste si to vysvětlovat u odvolacího orgánu, ale na té ulici to vůbec nikoho nezajímalo. To dodržování těch opatření. No já jsem to samozřejmě viděl a viděl jsem to i v jiných tedy zemích, jo, tak viděl jsem to v Itálii, byl jsem v Itálii, byl jsem tedy ve Španělsku, takže zcela souhlasím. Já tedy skutečně přemýšlím o tom, jestli je relevantní teda ten výraz a slýcháme o těch schováme se na něj, jsme vlastně Švejkové, že jo, a Česká cochcárna. Já nevím, jestli historicky to tak jako bylo přeci nebo nebylo a nevím, jestli se to dá nějak úplně změřit na jiných tedy parametrech, jestli hůř dodržujeme například pravidla silničního provozu, jestli méně platíme daně než země na západ od nás hůře platíme. To vám můžu garantovat úplně stejně. Myslím, že to tak není, takže já bych se tady za tato v podstatě formulace neschovával a skutečně musím říci, že musíme skutečně přikročit k tomu, aby se ta pravidla prostě dodržovala. Já chápu, že politici chtějí a chceme být hezcí, já to zcela moře chápu, že je příjemné ty lidi hladit, ale myslím si, že ale zejména tedy v této oblasti mělo dojít k určité tedy schodě, aby teda jedna ta část neměla pocit, že je vlastně přísnější nebo méně přísná než ta druhá. Ty, pane doktore, já nechci být jako nějaký jestřáb nebo nějaký člověk, který chce týrat lidi. Já jenom nechci, aby se nám zavřeli školy, aby jsme mohli žít alespoň tak, jak teď můžeme žít. Tání. Otázka je, jestli ta stávající opatření stačí. Na to nejsem odborník, ale ta, co jsou zavedena, mě nějak zvlášť nevadí. Jsou nepříjemná, ale co bychom si říkali, bez alkoholu na ulici, bez nočního baru asi můžeme žít. Já si myslím, že největší problém, že tady máme odborní elity, které mají spoustu titulů a lidi k ním zhlížejí a oni vlastně spochybňují, cokoliv se nařídí. A to je velký problém, který se tady děje. Já jsem se snažil zamyslet nad tím, proč to tomu tak je. A když se na to podíváte do ty dob komunismu, tak v době komunismu lidi nevěřili tomu systému. Když napsali něco v novinách, když doporučila něco vláda, tak byli undergroundoví odborníci, kteří řekli lidem, jaká je pravda. A mně přijde, že tohle to trochu převládá. A bohužel tyhle ty odborníci, oni raději lidem říkají svoje domněnky, nemají to vůbec podložený žádnýma faktama, říkají, ústenka vám vadí, posilujte si sliznici, očkování nepotřebujete. Mně to přijde úplně, jako kdybyste stál u rozvodněné řeky. A teďka tam byla skupina lidí, která převádí ty lidi, říká, vemte si vesty na plavání, my vás budeme převádět přes tu řeku, držte se provazu, kdo z vás uklouzne z toho provazu, tak ho vezmeme do pramice. A vedle stojí skupina plavců a říká, skákejte tam dolů, spolehejte na to, jak umíte plavat.
A pak, když se začnou topit, tak začnou žádat po těch lidech, aby jim slíkali jejich vesty, aby jim dávali ty jejich pramice. A tohle se opravdu děje a to je to smutný strašně. A stačí ty opatření, které teď jsou zavedeny? Ta čísla se stabilizovala, to jsme si tady jakoby řekli. Opatření nějaká zavedená jsou. Samozřejmě, že je tam rezerva v dodržování, ale slyšeli jsme takový zmatený vyjádření. Náměstkyně ministra zdravotnictví paní Kozier Vašáková, paní profesorka říkala, že je pro zpřísnění, aby jiná náměstkyně pak během několika desítek minut paní Svrčinová, hlavní hygienička, říkala, že zpřísnění potřeba není. Co si o tom myslí pan ministr? To nevím. Přiznám se, že už to začíná být poměrně komplikovaný sledovat. Tak my musíme jako lékaři a lidi, co jsou v tom rezortu zdravotnictví, musí jít příkladem. Pak je smutný, když se nakazí i hlavní hygienička. Pro mě to je jako signál špatný, že to nedokázala dodržet. A já osobně se domnívám, že to je opravdu jednoduchý. Já ten respirátor opravdu nosím celý den. Covid jsem nedostal, nechci se rouhat, můžu ho dostat, ale už mám třetí dávku, takže už se cítím teďka, že jsem přeplul tu rozbouřenou řeku, ale dál dodržuju všechno. Když se s někým setkám, tak mám respirátor a já si myslím, že to je opravdu jednoduchý. Není to těžký. Pane poslanče, mimochodem ten apel na dodržování nebo vlastní sebekázeň, ten zazněl i od vašeho předsedy Rakušana v tom videovzkazu, že máme dobrovolně omezit svoje kontakty sociální, že máme dobrovolně zvážit, jestli do společnosti chodit budeme, nebudeme. Upřímně, to mi nepřišlo tak jako špatný. Ale to, z čeho jsem zmatený, je to, co se má zavést. Jo. Nastupující vládní koalice říká, že vyhlášku o povinném očkování jako zase zruší. To znamená, že to vydání toho povinnosti očkovat je k ničemu, protože to nikdo dodržovat nebude. To je jasné. To se bude prostě ti, kteří se očkovat nechtějí, tak budou jenom čekat na to, kdy to zase bude zrušeno. A vlastně nějaký jasný plán boje s pandemii jako nevidím. Při vší úctě k profesoru Válkovi, kterého si vážím, je poměrně častým hostem. Já skutečně nejsem doktor, ani nejsem fakt. Ne, jako politicky, myslím, jako týmu. Já od vás si rozhodnutí, ale nepotřebuji odborný zdůvodnění. To je opravdu. Já osobně si někdy v budoucnu povinné očkování představit dovedu, ale v současné situaci bych, jak jsem řekl, preferoval to, že když na jednu stranu vezmu, že nemáme dostatečné kapacity těch očkujících odborníků, lékařů, na druhou stranu tedy potřebujeme tu třetí dávku, no tak bych se soustředil na ní, pak já si myslím, že nemáme problém jako STAN s očkováním těch určitých povolání, zase za ale diskuze samozřejmě s těmi jejich odborovými nebo oborovými skupinami. No a jako uvidíme, ještě ve vládě nejsme, já si myslím, že ještě bude trvat měsíc, možná dva, než vláda bude ustavená, ta situace se mezi tím vyvíjí. No, takže, tak to mi mluvíte prostě, z duše, jo. Takže prostě uvidíme samozřejmě, jak to bude vypadat. Vy máte něco už víte? Teď jako odborníku se teď ptát nebudu, jo. Vy máte něco, nějaký informace z LAN, že to nebude? Já to tady na to upozorňuji několik, nemám to několik týdnů, že ty výslechy jsou tak jako... No tak pan prezident deklaruje, že má problém s nějaký členem vlády, ještě nevíme najisto s kterým, ale víme, jak probíhaly předchozí ustanovování vlády nebo jmenování ministrů. Jste řekl měsíc dva, no tak to je voda na můj mlýn. No, tak víme, jak probíhala jmenování ministrů v předchozích vládách, kde pan prezident s někým měl problém. No tak ten problém spíš byl v tom, že Andrej Babiš na nich nijak netrval, jo, na těch ministrech, ale dobře, tak uvidíme. Pane doktore, ale vás se samozřejmě na sestavování vlády jako ptát nechci. Já jsem si taky užil. No vy jste ministrem byl a předpokládám, že to není úplně zkušenost, na kterou rád vzpomínáte, nebo snad, jo? Víte, ono je zajímavé, my jsme tenkrát předávali tu vládu 13. prosince a volby byly vlastně o týden později, než byly letos. To znamená, že kdyby ta vláda byla ustanovena někdy kolem 15. 17. prosince, tak je to naprosto normální termín, nic vybočujícího. To jo, ale já říkám, že objektivně od voleb uběhly dva měsíce, což objektivně není tak dlouhá doba, ale přijde mi dlouhá doba od jmenování premiéra do jmenování jeho vlády. To mi přijde jako divný. Ale to ty dva měsíce od voleb by mi asi úplně zásadně nevadily, ale... To, a já jsem naznačil panu poslanci to očkování, jo. Zhodnocení toho očkování, jestli povinnost ano nebo ne, jestli pro nějaké jaksi profesní skupiny, anebo to ohraničíme věkem. Za druhé, jestli účinnost těch vakcín je zklamání, nebo délka trvání je zklamání a kam se to očkování posune. My máme u nás několik povinných očkování, jako to se moc neví, ale máme několik povinných očkování. Víte, kolik je průměrná proočkovanost u těch povinných očkování?
Nevím. 80. No měla by být 100%, necelých 80%. 85%, no něco 80%. Myslím, že pan profesor Prymula jako šéf České vakcinologické společnosti před 4-5 lety, kdy ho ještě nikdo neznal, mi říkal 78, ne, teď nevím, jestli u té hexavakcíny, ale ne, nevím přesně. Ono jde o to třeba i na druhou stranu neexistuje zdravotník, který by, nebo vlastně i zaměstnanec nemocnice, který by nebyl očkován proti hepatitidě. Ono bez toho nemůžete vůbec ve zdravotnictví fungovat, jo. Takže ve chvíli, kdy se to nařídí, tak bude přesně to otázka, kterou jste vznesl. Sankce. Čili co s tím? V Řecku to udělal jednoduše. 100 eur měsíčně a jednou za měsíc budou vyhodnocovat z toho systému, budou vyhodnocovat, kdo je nebo není očkován. Pokud nejste, tak dostanete 100 eur pokutu. A takhle každý měsíc do té doby, než vás to přestane bavit. A takhle jinak, jsem to pochopil. Jinak, jak jste se ptal na tu účinnost těch vakcín, tak třeba i z těch souborů, které si děláme v nemocnici, tak je vidět, že žádná vakcína nefunguje na 100%. Oni fungují na těch 80-90%, čili je zhruba 10% lidí, kteří i když se naočkují, tak nevytvoří protilátky. Je to prostě daný a je to taky to medicína, takhle to funguje. Čili takové ty argumenty antivaxerů, on byl a naočkovaný a stejně má těžký průběh. To může být přesně ta kauza těchto lidí, kteří spadli do toho, a třeba IKEM má typicky takovou kohortu lidí imunosuprimovaných a podobně, kteří prostě ty protilátky nevytvořili. Takže ono to není argument proti očkování. Já myslím, že ty vakcíny jsou docela jako dobře účinné a navíc ten typ té mRNA vakcíny, kterou vyvinul Pfizer s tím BioNTechem, má jednu obrovskou výhodu. Ona se dá modifikovat na počítači. Tam upřímně řečeno není takový problém jí předělat z té alfy na tu deltu a z delty na omikron. Problém je to vyrobit, protože potřebujete ten obrovský objem těch miliard dávek, který musíte vyrobit a rozdistribuovat. Ale to je budoucnost medicíny, ty mRNA vakcíny, to je budoucnost, jak se bude příště. A ty léky, o kterých se hovoří, jestli jsem to dobře pochopil, jo, teď nejsem lékař, jestli jsem to dobře pochopil, tak existují nějaké léky, které jsou teď ve fázi schvalování, vymyslel to Pfizer, který jako zamezí množení toho viru v lidském těle, což by z mého laického pohledu by znamenalo při včasném podání v kombinaci s vakcínou asi vítězství, ne? No, v této chvíli jsou 100% nebo teda 99% účinné jsou ty monoklonální protilátky. Když se prodají včas, tak to je ten koktejl, což je taky teda zajímavé. No, to stojí 60 tisíc. No, to už jsem zažil u několika antivaxerů, kteří si nedali píchnout injekci za 800 vakcíny, ale nechali si klidně do sebe nalít monoklonální protilátky za 60 tisíc. No. A jako ještě jsem právě chtěl říct, to, co jste říkal, oni jsou v této chvíli v registračním procesu EMA dvě jako pilulky, když to nazvu. Jedna je od, tuším, Pfizera a jedna je, teď nevím, jestli je od Merka nebo od někoho takového. Ale ta jejich účinnost se neukazuje tak ideální, protože ta první z nich má účinnost někde kolem 30-40%. A ta druhá od Pfizera, která má extrémně vysokou účinnost kolem 90%, má zase strašně moc lékových interakcí, což znamená, že když to budete brát s něčím, tak už to může být problém. A jenom to povinné očkování ano nebo ne, a nebo jenom pro někoho? Já jsem určitě pro. Pane doktore. Já si myslím, že první bychom měli jako lékaři jít jako příkladem a měli bychom se očkovat. To by měl být ten první signál do společnosti. A pak ty vybrané složky a potom to časem podle stavu rozšířit dál. Ale když nezačneme my jako lékaři u sebe, tak nemůžeme donutit nebo přesvědčit lidi. Můžu mít jenom dotaz. Já jsem viděl ještě nějakou paralelní lékařskou komoru, nebo co, která organizovala nějaké demonstrace proti očkování. Akorát, víte, já jsem původem nebo vzděláním právník. Jo. Pokud by advokát začal demonstrovat proti tomu, že neuznává autoritu soudu, tak ho vyloučí z advokátní komory. Jo. To je celkem logický. Pokud by tohle to udělal, tak já bych se vyloučí, k tomu rád docela jakoby vyjádřil. Já už jsem docela i vyzýval ty kolegy v tyhle ty paralelní nebo ty, co podepsali tu deklaraci. No. Oni mají možná na to svůj názor, vidějí to z nějakého úhlu, ale je mně divný, že oni pořád jenom mluví. Já jsem neviděl ještě činy. Já totiž bych... No já viděl tu demonstraci. Demonstrace není záchrana pacientů, to je projev nějakého názoru. Ale my když jsme říkali, měla by být velká vakcinační, obrovský kapacitní očkovací centrum, digitalizovaný, tak jsme šli, zmobilizovali jsme se a udělali jsme to. Když jsme věřili, že ta třetí
třetí dávka je potřeba zmobilizovat, udělali jsme to. Ale já doteďka postrádám, že ty kolegové, co podepsali tu deklaraci, že nevytvořili síť alternativních ordinací, nepomáhají. Já jenom bych dopověděl tu myšlenku, nepomáhají těm lidem, co jsou nemocní, ale oni jim vlastně říkají, že to je k ničemu to očkování, ale když se vám něco stane, tak prosím vás, běžte pro západní medicínu do nemocnice, tam se o vás postarají ty, který vám to říkají od začátku. Já vím, ale lidi to vidí, jo? Média to samozřejmě vděčně přeberou, tyhle ty názory, demonstrace a podobně, a pak v tom upřímně mají jako zmatek. Jo? A poslední jenom myšlenku, a to je o účinnosti těch pro lidi, my říkáme pořád, mluvíme o nějakých procentech. Já to vždycky vysvětluji, když ke mně přijde pacient a ptá se na to, tak mu říkám, podívejte se, když nejste očkovaný, tak jedete nahoru s letníma pneumatikama. Když si dáte první, druhou dávku a máte už, se vám vytvořila imunita, tak vlastně jste si přezul na zimní gumy, jsou krásně nový, mají dobrý vzorek a můžete vyrazit. Jo. Bohužel ten vzorek se časem sjede a vy pak na to musíte nasadit řetězy a to je ta třetí dávka. Takhle to musíme jednoduše lidem říkat. A povinný očkování ano nebo ne? Já si myslím, že v první fázi bych šel do těch profesních skupin a do rizikových skupin a výhledově určitě pro povinný očkování. Hmm. Pane profesore, to je zhodnocení těch vakcín. Tak vy jste profesor medicíny vědec, zase, který nejdřív čte ty data a pak z nich dělá závěry. Já jako laik. Já myslím, že pan ředitel to popsal tak dokonale, že já nemám k tomu co říct, skutečně vidím, že to má perfektně nastudovaný. Takže já myslím, že to je přesně tak, jak řekl tedy pan ředitel. A já se tady vyjádřím jenom... Fakultní nemocnice Motola. A teď tedy, já jsem rozhodně teda pro povinné očkování, rozhodně, ale já bych to zavedl v podstatě, zavedl bych to nějakým způsobem 18 plus všechno, univerzálně. Musím říct, ty rizikové skupiny se ne tak jednoduše tedy definují. A pak musím říct další věc, v podstatě já se i domnívám z hlediska jakési tedy politické tedy taktiky, že je lépe si to ustát jedním nárazem. On to řekl Machiavelli už v 15. století. Špatné věci se mají udělat jedním hitem, dobré věci se mají dávkovat po kapkách. A já se skutečně domnívám, takže to je bych řekl takový, já mám pocit, že by se to měl ustát v jednom nárazu a samozřejmě to vzbudí prostě, budou demonstrace, no tak budou. To patří do společnosti, jsou v Bruselu, jsou prostě ve Vídni, prostě ano, to s tím musíme si umět říct, že prostě ta věc možná. A teď musím říci, no, ale že považuji jako za ve Vídni demonstrovalo 40 tisíc lidí, pokud vím, ale oni mají úplně totální lockdown, jo. Ano. Oni nemůžou dobře, jako jasně, z domu. Dobře, u nás ale demonstrovalo... Dobře, ale kdyby se udělali něco jiného, tak budou taky demonstrace. Ne, prostě. Ale u nás demonstrovalo ano. Tuším 5 tisíc lidí na Letný nebo tak. Ano. Vlastně dobře. Nevím proti čemu, jo, ano. Se přiznám. Jo. Dobře, já ještě si dovolím říci, ale že aby explicitně koalice pravila, že to okamžitě zruší, nepovažuji za dobrý signál, protože prostě teď dojde skutečně možná k tomu, že díky opatřením nebo nějakému spontánnímu vývoji v podstatě poklesne ta infekce a my si zase řekneme, tak vlastně vím, ale v klidu, pane profesore, nebudeme nic dělat. Takže to nepovažuji. Právě totiž my musíme být velmi aktivní v tom mezidobí. My nesmíme prostě polevit. Pane profesore, no. On to totiž s tím souvisí. A ty témata se snažím tady nadhazovat, jako aby na sebe navazovala. Jo? S tím původním tématem, že se ty stávající opatření nedodržují. Ta demonstrace proti stávajícím opatřením, což je v podstatě zákaz nočních barů, alkohol na veřejnosti a roušky ve vnitřních prostorách budov, to je jako všechno. Tak se konala přímo vedle ministerstva vnitra. Jo? Přímo vedle ministerstva vnitra. A ty demonstranti napadli nějaký covidový centrum, který je přímo vedle budovy ministerstva vnitra a policie tam jako nebyla. Jo, k čemu potom je zpřísňování věcí, když, jo, k čemu pak je nařízení povinného očkování, že jsme schopni dodržovat jen to, co máme. Já souhlasím, není třeba rozšiřovat restrikce, ale je umět třeba ohlídat, je umět třeba ty restrikce prostě skutečně hlídat, aby se dodržovaly. Takže musím říct, že skutečně ano, na první místě v podstatě ne zpřísnit opatření, ale umět vymáhat ta opatření a kontrolovat ta opatření. Teď, pane poslanče, úplně závěrečné slovo k té debatě o povinnosti, nepovinnosti. Ne, já jsem chtěl tady navázat na pana doktora Mutadžeda. Já si myslím, že nejen doktoři, ale i politici by měli jít příkladem a očkovat se. Já mám taky dvě dávky, na třetí mám rezervaci a myslím si, že by to prostě mělo být jasné, že prostě ty vrcholní politici jsou očkovaní a že by se tím prošli. No, co se týče té povinnosti očkování, já jsem se k tomu už vyjádřil, že si myslím, že v současnosti prostě nemáme kapacity na to povinné, tak určitě udělejme
tu třetí dávku a v budoucnosti si to představit umím, že k tomu dojdeme prostě podle té situace, jak se bude ten měsíc dva ještě vyvíjet. Určitě to bude předmětem nějaké debaty a u těch vybraných profesí si myslím, že je to prostě nutnost, protože se stýkají se spoustou lidí i navzájem, je to prostě kritická složka státu, víte, jak zdravotnice, tak policie, takže já jsem pro v tomhletom. Já se totiž přiznám, že jako tomu jako v zásadě nerozumím tomu odporu proti té vakcíně, protože já tomu jako nerozumím. Je to schválená vakcína Evropskou lékovou agenturou, naším státním úřadem pro kontrolu léčiv. Na každou nemoc bereme nějaký lék. Náš lékař nám předepisuje antibiotika a podobně. Já upřímně taky nevím přesně, z čeho se skládá ten nebo onen lék. Jo. Jestli mi může udělat nějakou kontraindikaci. Nebo to je životní styl teďka jako odpor ty vakcíny. Že to je nějaký životní postup. Tomu moc jako nerozumím. Jo. Já hodně dezinformacemi, že jo, prostě tady se vede určitá dezinformační válka. Že jo. A napadá vás, jako, že by to někomu mohlo vyhovovat? Tak samozřejmě, jako primárně to jde z proruských webů, že jo, a samozřejmě Rusko má zájem na to rozložit Evropu a rozložit tady tu společnost. No ne, že to je takovýhle odpor zrovna v takhle kritické chvíli, která přivádí jeden stát po druhém do lockdownu, nouzových stavů, je tady takhle jako silný odpor a mě chodí taky desítky mailů, jo, kde mám zaručené informace, kdo zemřel po podání vakcíny, co všechno vakcína způsobuje, s tím si někdo musí dát obrovskou práci. Jo. To jsou ty hybridní vlivové operace. Hmm. Tak my jsme podali v Motole 100 000 vakcín a nemáme jediného zemřelého, tak nevím. Asi to není, jo. Já dostanu do mailu, protože můj mail je někde na internetu, na webových stránkách televize, tak dostanu denně třeba 50 různých. A to je možná ještě druhá věc, kterou by tady chtělo ještě o ní mluvit, o tom, že podle mě pořád ty vakcinační centra nejsou dostatečně efektivní. To mě asi trápí z toho nejvíc, proto ta naše iniciativa vůbec existuje, že vlastně teďka, když slyším třeba 100 000, je to krásné číslo, ale Motol by měl mít 200 000. A tady, teď co vám budu hluboce nesouhlasit. Já to jenom zapomněl. Já jsem tuhle byl v Motole na ortopedii a hledal jsem místo na zaparkování, myslím, že půl hodiny a to se tam myslím platí dokonce 50 korun za hodinu. Za hodinu 50 korun. Já když jsem odjížděl, to stálo 100 korun a hledal jsem tam půl hodiny. Mě by jenom zajímalo, kde by tam zaparkovalo 200 000 lidí. Ne, tím tak jo. Tohle je totiž problém, který jste otevřel, jo, ale to je to samý IKEM, který očkuje na Chodově, že jo, a jako podobně. My nemáme lidi v záloze, které vezmeme a dáme do očkovacího centra. Ale jako problém je, že musíme omezit nějakou péči, abychom to udělali. Jo? A teďka už jenom to, co jedeme, je na hraně našich kapacit. Realita je taková, že tohle by měla ambulantní terén. Tu iniciativu dobře spustil. Na druhou stranu je zase problémem, že se tak trochu zapomnělo, že minimální dodávka je 10 lahviček, což je 100 vakcín, takže ale i ten praktik musí mít všechno jako zorganizovaný a tak dále. Jo. Ale fakticky, jako já už se trošku děsím té představy. Jste řekl, tuším milion vakcín za týden. Jo. To je mimo realitu. Ale to není mimo realitu. Já vám vysvětlím, proč to není mimo realitu. Protože všichni chtějí všichni chtějí velký počet lidí, ale nevyhrává válka nebo armáda ta, co má 100 000 lidí, ale vyhrává ta, co má dobrý technologie. My musíme ty lidi efektivně využít, protože bohužel ve skoro všech vakcinačních centrech není finální digitalizace. Pořád se někde nacvakává něco do počítače. Proč se neskenují občanky? Proč se neskenují kartičky pojišťovny v UVN, v ústřední vojenské? Já vám to vysvětlím. Já jsem seděl jako ministr zdravotnictví. Ústřední vojenské nemocnici funguje velmi efektivně. Skenování kartiček pojišťoven, tam jsme opravdu během vteřin dokázali, tam se naočkovalo, podalo se tam 650 tisíc dávek a s minimálním počtem lidí. Je to efektivně využít ty lidi a bohužel vakcinační centra včas nezareagovali a nepřipravili se na digitalizaci toho procesu. Teď máme QR kody, proč je QR kody? A ty vakcinační centra, to myslíte ty velký v O2 aréně nebo nemocnicích? Já dám příklad. Vy přijdete do
vakcinačního centra a tam sedí sekretářky, které zadávají něco do počítače. A moje otázka je, proč se to zadává ručně klávesnici do počítače, když máte QR kód, který můžete skenovat? To já jako chápu, tomu rozumím a nedokážu na to odpovědět, že to by asi bylo efektivnější. Jenom z minulého týdne zkušenost z Motol nebo před minulého týdne, já si přesně nedovedu představit, jak v tom provozu téhle nemocnice by zvládli další desítky tisíc lidí. Neznám prostory Motolu, já jenom říkám, za prvé, musíte to klepat do takzvaného ISINu, jo? To znamená, to, co nečtete z občanky, se vám do toho ISINu nepropíše. A to nemáte pravdu, kdybyste se přišel podívat. Nemáte to zprogramovaný. Já jako vím, to jak to vypadá v Fluence. Ale to není pravda. Jako to máte spoustu. Autu se neklepalo nic do ISINu, to se tam zadávalo automaticky. Když se podíváte do mý digitální stopy, kterou jsem celý rok volal, ať se zdigitalizuje všechno, že ISIN to nezvládne, tak jsem měl několik rozhovorů, který se ani nepromítli. Prostě se řeklo, to je vyřešený, to problém není. A to je velká škoda. Nám chybí digitalizace celé společnosti. Já s vámi naprosto souhlasím, ale bohužel my se pohybujeme v nějaké realitě. Jo? My se pohybujeme v těch nemocnicích dnes a denně. Tam chodí ti pacienti, my se o ně musíme starat. A tohle to je přesně ten problém. Jo? Jako ve chvíli, kdy se třeba navrhne, aby se očkovalo u všech ambulantních specialistů a praktiků, zahltíte ÚZIS, protože ten je musí všechny zaevidovat do toho systému ISINu. Ono to tak funguje, bohužel tak to je. Offline. Kdybyste byl v přehledu, co se dělo, to nemáte pravdu. Není to pravda. Vytvářel se takzvaný seč na cloudu a ty data se stáhly z toho rezervatiku a nedělalo se to právě online. Online je problém na ten ISIN, to s vámi 100% souhlasím. Počkejte, ty to musím nějak zobecnit, aby z toho diváci něco měli. Jinými slovy, říkáte, že nemocnice jako zaspali, že ty, myslím, že ty velký vakcinační centra myslím, že, to jako zvládali líp. Já si myslím, že bohužel nebylo efektivně využito všech moderních technologií a je to velká škoda. A pravda, že ISIN nejde online zadávat do něj, to je velký problém a to s vámi souhlasím, ale třeba máme institut, že přijdete s očkovacím certifikátem, na kterým je QR kód a v něm jsou všechny data. Já můžu vzít ty informace, uložit si je dočasně, to se dělalo. Dočasně z toho QR kódu a v noci se to nasype do ISINu. Dobře, a tím reagujete na to, že ten plán teda těch milionů dávek týdně, který byl prezentován premiéry a vámi, je kritizován. Jo? Že to ne, je já si myslím, že se to zrealizuje a uvidí, že se to povede. To není pravda. Mimochodem, od čtvrtka, jak se ta mobilizace zvedla, kolik si myslíte, že se podalo posilujících dávek od čtvrtka? V úterý byla naše tiskovka a začalo se všude jakoby opravdu tlačit. Byla to mobilizace na třetí dávku. Je tam 250 tisíc dávek. Těch posilující. Myslím, že teď má nárok na tu posilující ještě milion lidí. To je další věc a měli bychom teďka apelovat na vládu, na ministerstvo zdravotnictví, otevřít třetí dávku nebo posilující plus 50 a pro všechny ostatní. Páni, vy jste ředitelem IKEMu, té kliniky gastroenterologie, na tu kritiku nemocnic, pane profesore. Já musím tedy říct si, samozřejmě všechno může být ještě lépe, než je, pochopitelně, že jo. Já na to úplně neumím odpovědět, tak vidím, že se názory tedy pana doktora, pana ředitele od sebe liší, takže já v té logistice nejsem tak zbylý, ale musím tedy říci, že co tedy velmi oceňuje ta vaše tedy iniciativa, mně se nelíbí, když všichni jenom řeknou, že vláda selhala a minister prostě selhal, protože do určité míry prostě všichni nějak žijeme tou společností, všichni můžeme nějaký způsobem tedy ovlivňovat, takže já tu vaši iniciativu považuji za velmi tedy cenou a jsem tedy musím říct, že ten apel, to, že se ty premiéři sešli, tak ten apel považuji za velmi tedy pozitivní, abych řekl něco tedy pozitivního. A myslím, že skutečně to může vést tedy k tomu, že to všechny tak jako trochu nakopne a že se tedy ten proces tedy urychlí. Je to ten proces se skládá z řady segmentů a důležitý segment jsou skutečně tedy ti praktičtí lékaři. Teď se do toho snažíte dostat ty specialisti a já chci tedy vědět, proč jsou praktičtí lékaři, který denně tedy v podstatě vakcinují a proč je velký segment praktických lékařů, kteří tedy vůbec nevakcinují. To máte pravdu. Takže říkám takový příklad. Já mám kamaráda svého praktického lékaře, který mi ukazoval, jak se naťuká do všech těch systémů a opravdu to najednou
jednoho pacienta trvalo 15 minut. Dobře, jo? Tak s tím je třeba ale pracovat, musíte hledat nějakou cestu, musíte hledat, jak toto tady zdigitalizovat. A teď já musím říct si, k určitým lidem se nikdo jiný, a dneska k těm, co nejsou naočkovaný k tomu posledním sekretu, než ten praktik nedostane. Nikdo jiný se nedostane. On nepůjde na Chodov, on nepůjde do O2 arény. Takže skutečně musí se udělat maximálně pro tento segment. Pane doktore, tak teď váš závěr k té věci. Já jsem teda konkrétně v ordinaci praktického lékaře viděl, co všechno se musí vyplňovat a ten odhad času byl mezi 10-15 minutami na jednoho pacienta, což při normální frontě v čekárně logicky úplně jako nemotivuje praktické lékaře z mého laického pohledu k tomu, aby očkovali. Tady asi s panem doktorem Munažedem souhlasím, že ta administrativní složitost a digitalizovanost je jako vidět. Jo. Ono to vypadá, že ano, v UVNC jsou géniové a všichni ostatní jsou úplně tupí, jo, ale ono to tak nebude, protože my všichni děláme, co umíme, jo, pane doktore, a musím se přiznat, že mě tohle to trošku vadí, protože my fakt jako ve chvíli, kdy jsme schopni těm lidem ulevit, jako v administrativě, já jsem teda těsný nepřítel papíru, takže jako jestliže to jde, tak to uděláme, ale jako to, co vy navrhujete, to jsou někdy šílené věci, protože už jenom ten výslech těch lidí, co se týče anamnézy, protože když nám nejdou od praktiku, tak to jsou 10-minutový, 20-minutový rozhovory, abyste vůbec z nich vyrazil anamnézu, takže jako, a to neskrátíte. Mluvíme o registrovaných nebo o neregistrovaných pacientech? No to mluvíme právě většinou dneska o těch neregistrovaných, protože na ty poslední dávky už seženete hlavně ty neregistrovaný. Samozřejmě u těch registrovaných opět uvěřujete spoustu dat, protože to, co vám tam zadají, tak jsou z toho občas špatné maily, pak jsou z toho špatná telefonní čísla, dokonce v rodných číslech jsou změny. Jako tohle všechno musíte ověřovat. Bohužel lidská přirozenost je taková, takže jako já vás ujišťuji, že děláme všechno pro to, abychom toho zvládli maximum. Pane poslanče, můžu teď, jako nechci se tady pouštět s vámi do debaty, a to taky se zájmem poslouchám, protože upřímně nemám ponětí, jak funguje i syn a jak fungují jako různé registry. Ale předpokládám, že je složitě, když vidím, že z toho mají zamotanou hlavu úplně všichni, ale mě by zajímal jiný pohled. Jo. Ty čísla u nás jako dobrý nejsou a jak nás vnímá zahraničí. Jinými slovy, jestli očekáváte, že Češi budou moci, jestli máte nějakou informaci, a měli byste asi mít nahory do Rakouska přes Vánoce na Slovensko nahory a tak, protože těch otázek se samozřejmě množí čím dál tím více. Tak jak se blíží vánoční svátky, jak jsou lidi připraveni na to jet nahory nebo za rodinou na návštěvy, tak těch otázek je čím dál tím. No já si myslím, že to zajímá každého, ale v tom covidu i ty 2 nebo 3 týdny, které do Vánoc zbývají, jsou velice dlouhá doba, takže tam určitě bude nějaký vývoj. Já vím, že jsem četl v novinách, že některé země nás dávají už na jako červenou barvu a podobně, takže prostě hrozně těžko predikovat, jak to bude mít Rakousko nebo Slovensko, to se opravdu netroufám. Jako... Mimochodem, rakouský lockdown funguje nebo nefunguje? Já jsem slyšel, že tam je jako mírné sploštění, že je to trochu lepší, ale pod očekáváním. Na Slovensku to prý nefunguje, že u nás brzdíme z nějakého důvodu rychleji než na Slovensku. Jestli to nedisciplinovaností Slováku. To vypadá, že ta delta je tak extrémně infekční. A ten Omikron je ještě 7x infekčnější než delta. Ono to skočí skoro na každého lockdown. To je další věc, že vlastně to je parametr, který neumíme predikovat, jak rychle přijde Omikron a jaký bude mít účinek. V takovém případě ty lockdowny, pokud budeme chodit do školy a do práce, nemají žádný velký jako smysl, což je teda další otázka. Ten Omikron, já vím, nemáte nikdo vešteckou kouli a máte jenom ty data, která teď vědci dali dohromady, takže nebudu vás chytat za slovo, jo, pokud mi řeknete, já nevím, což je regulérní odpověď teď, ale očekávání od toho Omikronu. Jeden den slyším, že je to katastrofa. Světové burzy se kácí při představě, že akcie v New Yorku, v Londýně lítají nahoru a dolů při představě další vlny lockdownu. Pak slyším od profesora Primuly, že to možná nebude tak hrozné, protože je velmi infekční, ale nebude mít vážné následky. Pak slyším, že v Jižní Africe k tomu není dostatek dat a ještě jenom z nějakých provincií a tak, no, tak jak to bude?
Tak já myslím, že jste to popsal, tak v tuhle chvíli nikdo neví. Například tedy v Jižní Africe, obecně v Africe se hrozně málo testuje. Jo? Takže je skutečně zajímavý jít do těch zdrojů, nečíst jenom Seznam tedy CZ, ale jít do zdrojů. Takže tady prostě ještě nevíme a možná, že nepochybně je velmi tedy infekční, ale pokud vyvolá málo závažné onemocnění, tak je to vlastně dobře, protože vytěsní ty závažnější teda případné mutace, ale zítra může být zase všechno tedy jinak. Takže já skutečně... Mně už to přijde totiž jako moc. Jo. Já jsem poslouchal doktora Smejkala od vás IKEMu, který říkal, že se to asi množilo v HIV pozitivních. Na tomu profesor Flegger říkal, že je to asi tak stejná logika, jako kdyby říkal, že to v Jižní Africe množilo na slonech. Jo. Já bych tady skutečně prostě to přenechal certifikovaným odborníkům, jako je třeba profesor Pačes, nebo tedy, a ne tedy takzvaným influencerům. Jsou odborníci a jsou influenceři. Já si myslím, že víme, jak tedy popsat. Jenom jestli se mám bát, nebo... Zeptejme se profesora Pačesa, zeptejme se profesora Kovalinky. Já bych se zeptal těchto dvou odborníků. Nebudu mít vlastní názor. Nemáte vlastní názor. No to je vědecké, pane doktore, já vím. To úplně, ale ne, to je legitimní. Až budeme o koloskopii mluvit, tak řeknu vlastní názor. Já si myslím, že musíme být obezřetní. Jako přednosta kliniky gastroenterologie odpovídá, jako říká, no tak až se bude pan profesor Konvalenka chtít zeptat na něco z gastroenterologie, tak já mu rád poradím a teď ať mi poradí on. To má ale logiku, pane profesore, to, co říkáte. To máte pravdu. No oni, jako pravdou ale je, že když jsem mluvil s našimi imunology, tak říkali, že Omikron má jednu vlastnost, která teda už popsána byla, vyvolává úplně jiné příznaky než zatím ty předchozí varianty. Takže to, co tady bylo dřív, ztráta chuti, čichu, zvýšená teplota nebo podobné věci, nebo ta covidová pneumonie, která na to nasedala, tak teď tam spíš vypadá, že budou problémy s tlakem, ale to je taky jediné, co všichni víme. Aha, to je bezvadný. Takže myslím, že nikde nejsou žádný data a cokoliv řekneme, tak prostě není pravda, protože to jsou domněnky. A největší průšvih celý ty pandemie, že se opírá dlouhý měsíce o domněnky různých lidí, různých profesorů a docentů, ale jediná věc nakonec je pravda, když se opřou o solidní data v recenzovaném nějakém časopise. A o Omikronu nic není. Včera Fauci řekl v Americe, že to vypadá trochu ne tak děsivě, tak všichni se jako jásají. Já jsem dneska ráno ještě nesmejeli, jsem volal bratrovi do Spojených států, který je infektolog, má dva americký boardy v interní a v infekci a říkal mě, nemůžu ti říct nic. Teďka je třeba zpráva, že to bude obcházet získanou imunitu přirozeným onemocněním, bude robustnější nebo víc efektivní vakcína, ale to nikdo neví, to jsou jenom domněnky, takže se čekají na první článek. Pane poslanče, jak zase, jo, teď k vám to trochu zvrozené jako úcty nebo s respektem k vašemu vzdělání a profesi trošku otočím. Víte, já mám takový pocit, že politici očekávají, že to jednoho dne zmizí. Jo, že to jako už nebude, že to prostě nějak přežijeme a ono to jako zmizí a vrátíme se tam, kde jsme byli. Nebudeme mít povinný očkování, ono to prostě jako nebude nás to ohrožovat a jednoho dne se vrátíme do roku 2019, ale ono to tak jako nebude podle všeho, opravdu to tak nebude. Ono já to si také myslím, že nebude, já bych ještě tady navázal na to, co říká pan doktor, nebo vy, pořád samozřejmě a lidé to také chtějí slyšet nějakou predikci, chtějí slyšet nějaký vlastně jakoby program toho průběhu. Já to říkám, protože oni chtějí predikci, ale chtějí slyšet, už to zmizí. A ono to nikdy nezmizí, zdá se. A to prostě, jako tady je jediná jistota, že žádnou jistotu prostě nemáme. A vlastně, co bychom tady říkali, tak za půl roku se tomu budete smát, že jsme tady něco predikovali, jestli na Vánoce pojedeme lyžovat. To prostě si myslím, že bohužel je nesmysl. Teď už v tom žijeme roka tři čtvrtě. Vemte si jenom, co říkali, já nevím, nakonec pan ministr Vojtěch, co říkal úplně na začátku, že jo. Prostě já to myslel prakticky, víte, to lyžování, jako, jo, protože nejde. Rozhodování těch úřadů v Rakousku, v Německu nebo v Itálii má nějaký doběh, to znamená, oni už teď mají pravděpodobně nějaký názor, jo, ty Rakušani a Italové, jestli tam budeme moci jet nebo nebudeme moci. Já si myslím, že nám ho neřekli, že to tam je taky nějaký vývoj samozřejmě, že jo. No a to, co byste se ptal, tak samozřejmě jako lidi by si přáli, aby jako to bylo snadné, aby to bylo rychlé, aby to bylo bezbolestné, no a to prostě nejde, jo, jako a samozřejmě
politikům se to neříká snadno. Jo, já vím, i u nás na vesnici v podstatně menších věcech, teď tam budeme nějakou silnici, máme objížďky a ty lidi nechtějí slyšet, že bude objížďka. Oni by chtěli, aby jsme tu silnici postavili přes noc, mávli proutkem a druhý den se jezdilo. Že jo. Takže prostě a teď, když jim řeknu, že bude rok objížďka, no tak se z toho hroutějí a podobný je to. A to je u objížďky, na to u tohohle toho covidu. Pane doktore, pokud bych měl... to nejde. Přijmou to, že to teď překonáme, že opravdu to zvládneme, české zdravotnice a zdravotníci to jako zvládnou, s jakými omezeními zase věštění z křišťálové koule se budeme muset jako smířit. Bude to povinné očkování nebo prostě zvykneme si nosit roušky v metru. Já jsem před nějakými možná 8 lety byl v Šanghaji. A teď jsem vůbec nechápal proč tam mají lidi roušky. Já jsem to vůbec neznal, takže jsem na to koukal a vůbec jsem nechápal, proč to je. A ještě jsem si to fotil, myslím, jo. A teď, no. No ale tak je tohle první pandemie, kterou lidstvo zažívá? No v žádném případě není. Takže pandemie bylo jich neúrekom, jak se říká na Slovensku, a vždycky nějakým způsobem odezněli a lidi žili dál. A mně se líbil výrok paní profesorky Šedivé, imunoložky od nás z Motola, která říká, někdy to i prezentovala na konferenci, ona ta pandemie skončí, až se lidi rozhodnou, že skončila. A ono to bude mít něco do sebe, protože prostě ano, akceptujeme nějakou novou realitu, budeme nějakým způsobem fungovat, budeme nějakým způsobem žít a on ten virus taky už jako nebude mít za tolik obětí, pokud se neobjeví nějaká zcela nová varianta, která by zase atakovala i ty, kteří už to prodělali. A ono to prostě nějakým způsobem takhle dospěje a navíc, pokud se proočkujeme, tak to bude o to jednodušší. Takže já si zase myslím, že co je důležité, vždycky je dávat naději. A ta naděje by měla říkat, že se toho normálního života prostě určitě jednou dožijeme. Mě tady pan profesor Flegr říkal svého času to, že ten virus má taky nějaké přirozené chování. Jeho zájmem není vybít všechny své potenciální hostitele, stejně jako lev nechce vybít celé své stádo, protože pak by umřel hlady. Já jsem to slyšel, tak to je, ano, to tak říkají tedy virologové, že jo, prostě, takže to, ano, je to logický, prostě musí mít na čem se pást, že jo, pochopitelně. A jinak to, co řekl tedy pan ředitel, s tím velmi tedy souhlasím, no, ale musím říci, nebude 100% tak, jak bylo, prostě nebude. No. Ten život se narušil stejně jako Green Deal, nelze tedy zcela pominout. I když my si řekneme, že my ho pomineme, tak kolem nás se prostě nepomíná, to nás neovlivní. Takže určitý vliv tady bude. Ta společnost dostala velkou dardu tedy. A jak tady pan ředitel teda dobře ví, že jo, jak tady už dneska naznačil, například velký problém je skutečně to omezení péče, který bude mít dlouhodobé negativní tedy důsledky. A já musím říct, ze všech těch změti dat zase je dobré jít do zdrojů, strašně významná je tedy ta nadúmrtnost obecná, kterou teda publikuje Oxford pravidelně. Tam se na ty křivky podívejte. A to je v podstatě velmi nepříznivý tedy ukazatel, který ukazuje, jak hluboce to naši společnost tady v podstatě zasáhlo. A musím říct, že nás to musí vést i k úvahám o tom, já jsem to říkal teda včera, řeknu to ještě jednou, v jiném tedy médii, v podstatě jaký skutečně zdravotní stav tedy té populace, dát daleko větší důraz na prevenci civilizačních chorob a skutečně i určit zamyslet se na optimální organizací toho zdravotnictví jako takového tedy. Jo. Takže to jsou samozřejmě věci, které dneska my nechceme poslouchat, to je to další problém, ale budeme muset to prostě řešit. Pane doktore, poslední slovo téhle debaty. Já si myslím, že ta pandemie skončí, až se náš imunitní systém naučí s tím virem fungovat a buď to se to naučí přirozeně za počty obrovských ztrát na životech a ekonomiky, a nebo se naučí náš systém fungovat tady s tím virem díky vakcinaci. To znamená, my bychom všichni měli slavit a být úplně šťastný, že tady je taková vymoženost, který se říká vakcína, a že nemusíme hrát ruskou ruletu, protože projít si onemocněním je ruská ruleta, někdo má to štěstí a někdo ne. A já jenom bych chtěl jenom říct, že tohle to je ten hlavní bod, že to, že tady máme po tak krátké době vyvinuté takový efektivní léky a vakcína, je jenom díky vědeckým pracím, které jsou založeny na důkazu a nejsou založeny na domněnkách, a tak na tou pandemii vyhrajeme nakonec. Pánové, já vám moc děkuju za tuhle tu přínosnou a podle mě hrozně poučnou debatu. Děkuju. Tak děkujeme. Děkujem. A vám, vážení diváci, děkuju za pozornost.